Tady máme všechny údaje. Kdo má zájem koupit a v jaké kvalitě. Většinou jde o zahraničí, pak nemáme potíže s vládou, je to bez komplikací. A máme své oblasti, nikdy obchod přímo požitek, prostě příjemné s užitečným. Holubrůková vám důvěřuje a já dám na její úsudek, takže vám ukážu něco, co vidělo jen velice málo lidí. Přístup je sem jedině výtahem. A nouzový východ? Žádný není. Je to naprosto bezpečné. Nádherná izolace. Co je nahoře? Jenom nebe. Máte můj obdiv. Není to krásné, když máte místo nějaké hloupé díry v zemi, sídlo v oblacích? A teď vám ukážu, proč se já, jméno Sebastiano Argenti, považuji za šťastného člověka. Tady je zaneseno úplně všechno. Kdo má o smaragdy zájem a kdo chce co koupit. Většinou obchodujeme v zahraničí, abychom se vyhnuli zbytečným sporům se zdejší vládou. A máme dokonce i vlastní zábavní podniky. Je příjemné spojit podnikání s potěšením, nemyslíte? Jelikož slečna Holbrooková vám věří a já zase věřím jí, ukážu vám teď něco, co je dovoleno vidět jen málo komu. Kromě tohohle výtahu tu není jiný vchod. Ani nouzový východ? Ne, ani schody. Jsme dokonale izolováni ze zhora i ze zdola. Co je nahoře? Nebe. To je paráda. Tak co říkáte, není to důmyslné mít pevnost u nebe místo podzemí, jak to bývá? Teď vám ukážu, proč já, jméno Sebastiano Argenti, jsem ten nejšťastnější člověk.